Dělení mimo rozsah malé násobilky strana 54, cvičení 2. Přečteme si zadání: Vypočítejte. Tak jdeme počítat. Příklad 36 děleno dvěma. Tak jak jsme si to říkali, že to máme udělat? Nejdřív máme udělat nějaký rozklad, ale tak, aby ten výpočet byl snadný. Čili rozložíme na desetinásobek toho dělitele, což je 10x2 rovná se 20. Takže 36 rozdělím na 20. A kolik chybí do 36? No, jednoduše 36 bez 20, 16. Takže rozdělíme na 20 a 16. A každé to číslo vydělíme dělitelem. 20 děleno dvěma, 16 děleno dvěma. No, a teďka získáme dva podíly, když dělení bude mít přednost před sčítáním, a ty sečteme 20 děleno dvěma, rovná se 10, plus plus 16 děleno dvěma, rovná se 8. Takže výsledek je 18. Výborně, to by šlo. 36, ale pozor, děleno třema takže bude stejný rozklad. Uvidíme. Tak, desetinásobek, ale čísla 3, 10 x 3 je 30, čili tentokrát rozkládáme na 30 plus 6. 30 děleno 3 plus 6 děleno 3. Tak a já tohle to napíšu tady jako takový dílčí výsledek. 30 děleno 3 je rovná se 10. 6 děleno 3 je rovná se 2. Takže 30, 10 plus 2 rovná se 12. Tak, a já tady nebudu už dělat, tady ty nožičky, zkusím to. 51 děleno třemi, čili de, rozložím na ten deseti násobek, takže to je násobeno 10. 30. 51 bez 30 je rovná se 21. Takže 51 rozdělíme na 30 a 51, a teďka vydělíme. 30 děleno třemi rovná se 10, 21 děleno třemi rovná se 7, 10 plus 7 rovná se 17. A já si to ještě stížím, já tady nebudu psát vůbec ty dílčí výsledky. Jdeme dál. 54 děleno třemi, tak rozdělíme násobek 10, 30. 50 bez 30 24, takže 54 rozdělíme na 30 a, 24 a teď to vydělíme. 30 děleno 3 rovná se 10 plus 24 děleno 3 rovná se 8, 10 plus 8 rovná se 18. Dobrý, tak ještě 80 děleno 5. Rozložím desetinásobek, to je 50, 80 rozdělím na 50 a 30. Tak a počítám. 50 děleno 5 rovná se. Jo, už máte, plus 30 děleno 5 rovná se. Tak a teď to sečteme. Tohle plus tohle rovná se 16. 50 děleno 5 rovná se 10. 30 děleno 5 rovná se 6, 10 plus 6 rovná se 16. Tak, ještě jeden příklad a zkusíte sami, že jo? Výborně. Takže 88 děleno 8, rozdělte. Mhm. Ano, a počítáme. Plus. Výborně, a sečteme. Rovná se 11. Stihli jste to? Tak jestli to stíháte, tak už tomu rozumíte. Pro jistotu zkontrolujeme. Máme to. Dobře. No a kdo byste tomu ještě nerozuměl, máte tady ještě tři příklady na procvičování. Takže se klidně do toho můžete dát.